lidičky, vítejte u mého prvního tutoriála videa Fashion Week Bloggers Summer Session. Nebude to žádná přehánka, bude to jenom taky zlehka na léto, pohodlný, kolej, jak to říct. No, uvidíte. To začneme skincarem, to je péče o pleť, přátelé. Odstraníme nečistoty, pory zacpané. Tak. Dáme pčelinku, ať nepadají lásky do očiček. Začneme. Hydra Vegetal. Fáze. Přátelé, fáze. To je nějaké natlakované. Teď to rovnoměrně rozetřeme. Aby bylo všude stejně. A krk hlavně není bílej, že ten se moc neopaluje. No, účel splnilo. Spokojený. Fáze 2. BB cream. Trošku, ne. Důležitý je mít štěteček s jemnýma štětinkama, aby zatkal všechny porky a černé tečky. Ček. Posluhle, no, přesně tak. Další věc je vářenka. Vyrozněla sněvačka. Taky štětečky. Můžete se pousmát a tady to musíte udělat. Zamluvám, že jsem kecal, předchozí výrobek nebyl rozjasňovačka. Rozjasňovačka a hashtag. Highlighter nějaký. Stříbrnej. Naberte na štětěček. Tohle mě hodně baví, tahle paletka kolorová. Budeme dělat smoking eyes, neboli černé oči. Krásně jedním tahem, nebo třema tahem spíš. Přichází na řadu obočí. Jedenáct centiáků. Zas tak to je rovině hlavně. Zakončíme to třpitkama, jsou z AliExpressu, jsem chtěl zkusit. Tak neřeknu, jestli jsou dobrý nebo ne. Jo, jsou dobrý. Mám AirPody. Zafinišujeme to fixačním sprayem. Neboli penetrace. Letní look je hotový. Jí, aby to nebylo moc. Jsem ho kopíroval. Vodno, co fajn, Annie. Jemný make-up.
make-up look, tak jdeme na to. Jako nechci se vytahovat, ale ukážu vám to. Tady to všechno. Tyhle kovy, to ocenění, který jsem získal na Beauty Blogger festivalu.